Už jsem to řekl jednou a musím to říct znovu. Největší a také nejbezprostřednější zlo je dnes tisk. Píší něco, co vás rozlobilo, milosti? Ale pořád to samé. A dělám, co dělám, já se nemůžu zavděčit všem. Například tady. Nová fakta v případu Bonaparte. Metternich byl spolužákem Napoleona. Já vám to říkal, že být jeho spolužákem vám nepomůže. Hmm. Víš, jak jsme mu říkali? Ha? Goliáš. Nebo taky prce. No, jenomže kdo to mohl tušit, že od svých 13 let už více nevyroste. Z toho by jeden dostal komplex. Milosti. No tohle je zajímavé. Prodám pozemek v Kostelech v Plasích. Vhodný jest k obdělávání či odpočinku. A k čemu byste ho užil, milosti? Tak co já vím. Obdělávání už mi nejde jako dřív. Za to odpočinek zbožňuji. Místo kostela postavím rodinnou hrobku a můžu odpočívat věčně. A co vaše paní Kounicová, co na to řekne? Nebude to příliš drahé? Prosím tě, paní Kounicová, Eleonora, co by měla taky říkat pořád? Jsem si vzal, bylo mi 22, to už bude 25 let. Byla bohatá a já díky ní také. A co si dělám se svým kapesným, to je přece moje věc. Konečně zajímavý článek. Co si dává Napoleon k večeři? No jen se podívej sám. Ale fuj, tohle by jednoho otrávil. Dovolíte milosti? Ještě, prosím, prosím. Počasí nám bude i nadále přát. Metternich spatřen ve Vídni s krásnou neznámou. Milosti, obávám se, že to, jak si jezdíte každoročně do Vídně, užívat již prasklo. Friedrichu! Co, no? Si taky někdy musím vyhodit z kopětka, když já pořád pracuji. Už od roku 1801, kdy jsem nastoupil do diplomatických služeb k saskému dvoru v Drážďanech. O dva roky později k pruskému dvoru v Berlíně a potom k Napoleonovu dvoru v Paříži. No a pak se ze mě stal ministr zahraničí. A dál už to znáš. Co pak, ty jsi nečetl můj životopis? Čo? Milosti, já vám ho psal. Tak, Drážďany, Drážďany. A paní Kateřina Vilemína Zahaňská. Krásná. Krásná. A po čertech chytrá. Miluje politiku a snaží se jí ženskými zbraněmi ovlivnit. A já jsem jen slabý muž. Já také. Já jsem přesvědčen, že kdyby byla muž, byli bychom přátelé. A na politické scéně bychom dokázali mnoho. Takhle to ale skončilo jen u postele. Onehdá jsem někde četl, že letos v únoru prý porodila holčičku. Boženku. Ale protože se údajně jednalo o nemanželské dítě, tak ho dala k výchově jistým bankl... Ne, k Novotný. Nepovídej, Friedrichu. No, povídej, Friedrichu. Milosti, odpusťte. Kdy jste byl naposledy v Drážďany? Loni v květnu. Proč? No počkej, snad nemyslíš. Nebo ty snad myslíš. To by bylo něco, kdyby ta Boženka, kdyby se s ní stala, nedej bože, novinářka. Nebo třeba spisovatelka a napsala by o tom román. Ano, a pojmenovala by ho třeba tatínek. Nebo dědeček. Nebo třeba babička. Tedy to by bylo něco. To by bylo. Maj, jun, jul, august, september, oktober, november, december. Milosti. Aha. Co si počneme?
uprchneme. Nikoliv? Uspořádáme kongres. Skvělá logika, pane. Bravo. Kde a na jaké téma? Mapu sem. Tropa, Opava. Tam nás nikdo hledat nebude. Téma? Jak naložíme s Evropou? Co car Alexandr Pavlovič? Má mě rád? Má, díky Vilemíně. A tu má taky velice rád. A co takhle císař František I. rakouský i s manželkou? Koliká ta to je? Druhá. Ne, třetí. Možná čtvrtá, kdo ví. Dobrá, ale určitě musíme pozvat naše princátko Bedřicha Viléma. Milosti, není na to příliš mlád. Je, právě proto, alespoň bude legrace. Sluchy, Friedrichu, na co jsem zapomněl? Nemám tušení, milosti. Nakoupit? Ne, ten uzlík mi měl něco připomenout, ale to je jedno. Sašenka, kolik má nemanželských dětí? 6. Možná 8. A jak se vedu já? 5, možná 6. No nic, noc je ještě mladá. Ale ten uzlík, ten mi nedá spát. Kolikátého je dnes? 30. září, pane. Probůh, naše výročí Eleanora mě zabije. Alespoň, že už víte, kdy budete odpočívat na věčnosti. Tedy, koupit kytku, pozemek v Plasích a uspořádat kongres. To bude den.